Mike je pán. Ne, Mike je ne, Mike je Detektiv Mike vydal druhý díl. Ivetka odhaluje opatu v kalendář holek a další nechutnosti. Pojďme na to. Jenom vzkaz pro lidi, kteří nám nevěří. Pokud by to nebyla pravda a opata bychom křivě obvinili z nějakého trestného činu, tak bychom za to já i Hvězda mohli jít do vězení a on by nás mohl nechat stíhat za křivý obvinění z trestného. Není to spíš v opačném sledu, on by nás mohl nechat stíhat a mohli bychom za to jít do vězení a to nevadí. Trestného činu, policie v té věci koná, oznámili jsme jim to a těch poškozených je kolem 10 a dokonce se nám ozvali i nějaký svědci. Taky jsem tady měl pár kontaktů na Instagramu od svědků, ano. To znamená, jako nevycucali jsme si to z prstu. Já vám přeju hezký den, děkuju vám a uvidíme, jestli opat bude v kleši, já si myslím. Já poprvé jako správná reakční močka můžu říct, že mi píšou lidi. Chápeš to? Že mají kompro. Že ne. Díky a jdeme na to video. Můžete mít tuhletu placičku 3D tištěnou od Majka. Nejvíc epic zážitek pro staré, mladé, seniory, juniory, major, prostě absolutně pro všechny. Dobrý, stačilo. No a pak jsem vlastně začala slýchat o tom, že holky mladý a pak jsem vlastně slyšela o tom, že má kalendář na 2 roky dopředu. Hustě vytíženej kluk, tyjo. Kde má prostě rozepsaný jména holek. Nevím věkově, byl, ale jakože slyšela jsem, že převážně 18 nebo to, ale že všechny byly pany, většina z nich. Pak se mi vlastně svěřila, že když se viděla... Vrchní otvírák opat. ...byla s Danem poprvý, tak že jí fakt jako došla a že ona potom byla zavřená v pokoji, kam on se dobýval. Myslím, že byl opilej, že mi říkala. Kam se vlastně dobýval a pak ji škrtil a pak se... Dobrá poznámka. Tady v chatu 72 neposkvrněných. Možná si dělal svý vlastní nebe na zemi. Vale, já jsem předtím vůbec nevěděla jsem, že už začínal nějak... Když jsme předtím byli spolu, tak to ne, to jenom alkohol a pak mu začala m***. A pamatuju si, jak ležel na posteli, prostě úplně se třepal a to. A ta jeho slečna, tak tam prostě jenom seděla vedle něj a ošahávala ho. A opět jsem se prostě probudila s jeho ve mně. No. A tak to jsem ho jako za to strašně seřvala. A to jsme se teda rozešli úplně. Už jsme se pak nebavili. Pak jsem se teda začala dozvídat o dalších slečnách. To už by fakt byla jako moje kamarádka. Ty jsem se ani neptala, jestli o tom můžu mluvit, ale tak... A tak to jel za ní do Plzně, to vyšlo zrovna ledové království dvojka. Ani mě nesleduješ na IG, jakoby. Divím se, že vidíš to story. Like, baby, please, be mine, please. Hej, ten žebrací styl jsem nikdy neskoušel, ale evidentně to funguje. A když jsem se jako zeptala, proč tam jel, tak on chtěla se podívat na film se mnou. A ta... Jo, chci tě, OK. Já chci, aby v Telce bylo něco normálního. Dobrý, to napřímo. Žebrací styl a pak napřímo. Tam taky jsem se pak jako, já jsem byla naštvaná na tu slečnu, že prostě to byla moje kamarádka, jak mi tady toto mohla udělat, že se prý líbali. Ale ona mi pak řekla, že ona nechtěla, že odstrkovala pryč. Takže asi podobný případ jako dalších 10. Co... Hned jsem říkala, ať tohle nedělá. Jen to jo. A vykousl se se mnou. To si děláš srandu, ne? Otrhla jsem se. Ale jestli na ní šahal nebo to, tak to už nevím. A já jsem fakt jako byla tak úplně zmanipulovaná, že já jsem vůbec neobvinovala Dana, ale já jsem nenáviděla každou jednu z těch slečen. Že jak mohli být tak hloupí. Jo, 3/4 hodiny je na mě docela dost, ale dobrý, pojďme na to. A prostě nevěděli, že my jako spolu jsme a toto, že jak by to jako mohli jiný slečně udělat. A pak jsem se vlastně začala dozvídat, že ale on mi neřekl, že spolu jste, on říkal, že spolu nejste, mě se líbil, tak to mě psal hezky, říkal, že spolu nejste a tak. No pak jsme spolu nebyli, pak on vlastně chodil s tou... Nevím, jestli můžu říkat její jméno. S tou zelenou vlasou a pak s rzavou vlasou. To nevím úplně, teď si... Tak pak měl slečnu. Jo. Pak chodil s jinou slečnou. To jsme nebyli vůbec v kontaktu. A nevím, jestli na to konto potom už si začínal nějak s Valčou nebo ne. S Holakes.
A to tam zmiňovat můžu, že jo? Jo, jo. Tak nevím, taky... jestli jsi začínal už i v tu dobu z Holakes, ale vím, že bylo léto 2020 a to dojel do Brna. A ze začátku jsem byla hrozně naštvaná, protože došel s mojí další kamarádkou. Teď nevím, jestli bylo 14 nebo 15 a drželi se za pacinky. Ti spolu teda nic neměli, myslím, nevím, jestli pusu, možná jenom kamarádskou. Ale prostě valil do ní, i přestože věděl, že to fakt jako byla doslova moje kamarádka a to. A tak jako, hele, teďkom jako se nechci zastávat opata, ale víceméně v rámci jakýkoliv vztahů i intimních vztahů je úplně jedno, jestli to je něčí kamarádka nebo není. To, sorry, prostě. Já totiž třeba nechápu v tomhletom napojení, že třeba aj někdo řeší, ty chodíš s mojí bývalou, a to jsme kámoši, ty chodíš s mojí bývalou, je to tvoje bývala. Nebo tvůj bývalej, jo? Či to může být úplně jedno, co ten člověk dělá. To je takovej americký blbej zlozvy, který já úplně nemám rád. Hele, z nějakého důvodu si se s tou holkou rozešel, nebo si se s tím klukem rozešla. Buď rád, že máš klid, jo. Si to nebylo úplně OK, takže si našel někoho jiného. No tvůj kámoš taky zjistí, co je na tom dobrýho a špatného, nebo kámoška. Chápeme se. Tam tyhle ty jakože přívlastky, nebo přivlastňování si pořád ještě po vztahu, že hele, není normální, aby můj kamarád chodil s mojí bývalou, to je jeho věc. Je to jeho věc. Co nějakou je tvoje věc, jestli se potom s ním budeš bavit nebo ne, ale neomlacuj mu to v hlavě, hej, to s kým chodíš, že moje bývalá. To je blbost prostě, jo? Přitelný. Pak za mnou došel, protože tam pili, já jsem tam byla taky se svýma kamarádama, pila jsem. A došel za mnou a já jsem ho fakt jako furt odstrkávala, ať mě naprosto nechá bejt na pokoji, jak je to prostě a takovýhle. Jasně. Já jsem tam rozuměl toho hlodavce velmi dobře, velmi dobře. Tak kam jsme se dostali od buřtíčka ke hlodavcům? OK. Uh-huh. Pak jsem najednou zjistil, nic nějak povolila. A on furt mě prosil, ať jdu bokem. Uh-huh. Tak já jsem šla bokem a tam mě začal prosit na kolenou, jak se změnil, jak mě strašně miluje a takový věci, ať mu to odpustím prostě a tak. Uh-huh. A já jsem furt byla, že ne, ne, ne. On se tam pak rozbrečel, že mě prosí, tak já jsem mu teda odpustila a on pak, že nemá kde spát, jestli může jako spát u mě, tak já jsem byla, že ne. A on fakt je vedku, prosím. A já to prostě povolila. On prostě věděl permanentně, jak na mě. Jasně. A tak já jsem teda povolila, takže spal u mě. Nevím, jestli jsme spolu něco měli nebo to, ale už zase mě miluje hrozně, jak jsme spolu a tak. A ode mě jel do Ostravy za jinou slečnou. Ne, zavol. To už jsi byla, OK. Takže miluju tě, šup a za další. Jo, tady tihleti citově nestálí, vyprahlí lidé, tak neříkám, že to prostě je opat, jo. To všecko záleží, hlavně to je mezi těma dvouma a ten zbytek bude mezi těma třema. Tady tyhlety a soudce. Tak tady tihleti citově vyprahlí lidi, kteří vlastně ani nevidí, co je to pojem láska. Jsou to sobečtí, egocentričtí lidé, tak z toho je ti fakt prostě na zvracení. Z toho se ti dělá špatně. Úplně jiná. Kde prostě mě furt psal, jak je se mnou, jak mě miluje a to, abym se to tam zkoušel na x jiných holek a on mě tam mluvil úplně hnusně a tak. Takže jsme se pak už zase nebavili nějak jsme obecně, myslím, nebyli v kontaktu a já jsem se dala do jiného vztahu a pak byl listopad 2020, to jsme se potkali na akci jedný. Tady na bytě v Brně a já jsem byla chvilku po rozchodu do toho, tam Dan do mě hustl nějaký jako věci, taky zase jak má rád a toto. A šel jsem to prostě psychicky jakoby nějak neunesla a pokusila jsem se tam jakoby p***at a on se tam o mě strašně staral a to je vlastně všechno. Ale pak jsme se viděli na Silvestra 2020, kam došel se slečnou. V tu dobu byl momentálně s Valčou, já jsem to nevěděla. A vy jste se jako domlouvali takhle, nebo ty jsi nevěděla, že on tam bude, jako že jste ne, stejné kamarády? Jo, měli jsme stejnou partu. A nikdo tě neupozornil na to, že třeba by tam mohl no, pak být? Jako dojede Dan, já jsem byla jako, to je jedno, ať klidně dojede, že má prej sebou slečnu jeho, tak já jsem byla, no tak v tom případě jako v pohodě. A byla jsi vlastně radši, když jsi ho viděla s někým jiným, nebo? Mě to bylo fakt nějak, já jsem mu to všechno přála, furt, jako já jsem mu furt říkala, že prostě aj vlastně v tom létě, tak já jsem s tou slečnou pak komunikovala, já jsem říkala, jako tak ať je šťastný, prostě se o ní postrede, tak já jsem fakt jakoby k němu chovala ten typ lásky, že mi je už jakoby tak nějak jedno, jestli je se mnou nebo ne, jasný, ale ať je prostě šťastný. A hlavně ať tebe možná... To je tak nesobecký, tak jako fakt upřímně, je to nesobecký, je to pěkný. Ale za mě... nevím, jako... Je to postoj zlomené ženy? Nebo něco takového? Úplně si netroufnu říct, no, tyjo. Já osobně třeba svoji ženu miluju nade vše,
ale nevím, jestli ji miluju tak moc, že bych jí řekl buď s kým buď, hlavně jak jsi šťastná. Nedokázal bych ji asi potom milovat. Nepokojné. Ať se mu daří a tak. Já jsem s ním doteďka neměla jakoby problém vůbec nějak komunikovat, i přesto jak mě ublížil, nebo jak mě dělal zlo, nebo jo, tak. Jo. Já jsem se spíš jako fyzicky, víš? Jo. To mě pomalu připadá jako stockholmský syndrom. Jo, jakože prostě objekt se zamiluje do svého trýznitele. No, záleželo jak v který moment. Jako ze začátku vždycky mě to vpadilo strašně. Já jsem myslela teď ke konci, když jste se vlastně rozešli a on tam přišel třeba s jinou slečnou, takže jestli to už pro tebe nebylo takové, že super, že prostě by třeba nemusel už otravovat mě tady k těmi věcma. A my jsme se vlastně i viděli den před tím Silvestrem, myslím, že tam byla kamarádka moje, kterou jsem znala přes Dana, takže jsem to bylo vlastně v bytě už, kde bydlel. Uh-huh. To byl byt po jiném streamerovi. A tam se choval jako kamarádský a všechno. To byl ten Agraelus. A tam byl jako přátelský, tam jako nic neskoušel nebo to, takže já jsem jako, že jo, ať klidně dojede na Silvestra, jako když má jako slečnu, tak jako proč ne. Ale byla půlnoc a on tam úplně, Ivetko, pojď sem, a úplně mi říkal, jak mě má futra, tak na mě strašně myslí a já mě jako nechal, že máš slečnu a to a on. No ale ty jsi byla ta, kterou chci dát prostě pusu novoroční a takovýhle. A já jsem a prostě... A věděla přesně, jak se cítí ta jeho přítelkyně. Jo. Ta osoba mezi. Jo, a já jsem prostě jako fakt, já jsem nevěděla, jako, co na to říct a ani nevím, jestli jsem mu tu pusu dala nebo ne. A ona jako to věděla pak... ta jeho přítelkyně tehdejší nebo jako... No on pak jako říkal, že ještě to není ofiko a takhle, že se jako zatím jenom tahají a to. Jasně, takže něco asi pravděpodobně jako to bylo jo. Ještě to není ofiko, my se jenom taháme. Hej, tady jde všecko prostě proti mně. Hele, buď to dám na férovku, to je ženské jasně na vědomí. Sorry, ale asi by to mělo fungovat tak. Jakože buď to dám té ženské jasně na vědomí, že spolu jenom spíme, máme spolu jenom milenecký poměr, anebo jí teda věším na nos to, že spolu chodíme, ale tím pádem jsem jí věrnej, OK? Jako kombinovat to je... To je odpad. Opad. No, jo. Jo, je, no. Bo jako, jo, že ona si myslí, že spolu chodíme, ale vlastně jako není to tak. Jo. Aha. S tím, že já jsem mu furt jakoby nechtěla dávat pusu a on furt jak prostě na mě myslel a toto, tak jsem mu ji myslím eventuálně dala. Potom tam proběhly nějaký já jsem předtím vůbec nevěděla jsem, že už začínal nějak když jsme předtím byli spolu, tak to ne, to jenom alkohol a pak mu začala ale tam se teda na toho Silvestra se a pamatuju si, jak ležel na posteli, prostě úplně se třepal a to. A ta jeho slečna, tak tam prostě jenom seděla vedle něj a ošahávala ho. Takže to jsem úplně seřvala a začala jsem se o něj starat. Prostě se v ten moment se prostě ve mně probudily nějaký ty zase emoce a toto. A začala jsem se o něj starat, na ní jsem byla úplně nechutná a tak s tím, že to vlastně skončilo. To je zase pro změnu syndrom, myslím spasitelský syndrom tohle z toto. Nebo tak nějak se tomu říká. Ta péče, jo, ta péče za cenu sebeoběti a prostě ta starost od toho člověka. Bylo, že večer jsem jela k Danovi, kde jsem zůstala, já nevím, 10 dnů, ale jela jsem tam pouze jako kamarádka. Spávali jsme každý v jiný místnosti, jo. Já jsem mu prostě říkala, že jenom jako kamarádka. A tam už ta ségra byla, nebo on bydlel sám? To už bydlel sám, to už bylo potom Agraelové. A pak vlastně každý jsme spávali v jednom pokoji, ona jí dávala na story, že je u něj kamarádka Ivetka, která mu prostě pomáhá a tak, protože on fakt jako se každý večer potil, měl noční můry a toto. A ty víš, co on si tenkrát jako dal, nebo? Nevím vůbec. A tak to bylo jako hezký, protože byl fakt jako byl na mě hodnej, nic na mě neskoušel a toto fakt jako, že tak jako starala se o něho ještě, aby nebyl. S tím, že fakt jsem mu jako říkala, nic prostě nebude. Ptala jsem se ho, kolik měl slečen, bylo jich už přesto. To je něco jiného, paní Růžová, jo, to je v četu. Zachránit nějakého cizího týpka je něco jiného, než teďkom to, co tady popisuje Ivetka, jo, a byla jsem u něho a pomáhala jsem mu, skončili jste spolu. Pro mě osobně, já možná teďkom budu znít jako hyena, jo, a nebudu znít jako úplně hodnej člověk, ale pro mě osobně skončili jsme spolu, náš vztah skončil. Posem jsme byli ty a já. Odsud jsem já a seš ty. Nezajímá mě nic.
Nebudu chodit na stejné akce jako ty. Když se někde objevíme na stejné akci, nekomunikuj se mnou, já s tebou taky nechci komunikovat. A klidně můžeš skončit ve škarpě, mě to nechá ledově klidným. Omlouvám se, ale tak prostě já vidím ten dramatický, bolestivý a hodně nepříjemný rozchod, který jsem několik v životě zažil. Jo? Ne, že budu se o tebe ještě starat a budeme tak jako spolu a když tak, víš, ne, prostě ne. Tím, že když jsme spolu začínali, byla jsem 28. Nějak tam měl prý údajně vést i nějaký jako kalendář, jo. Kde měl jako napsané, jo. Kdy, jo. V kolik, se kterou, jaký den. Jo, k tomu se taky dostanu. S tím, že vlastně po tom Silvestru pár dní na to, já nevím kolik, tak jsem se spinkala sem a opět jsem se prostě probudila s jeho pene ve mně. Toto je regulární zneužití. Toto je regulární zneužití. Toto už je. To už nemáš jako obkecat ani. By jsem fakt jako by nechtěla, ale pak jsem jako OK, tak se prosím tě alespoň neudělej do mě, nemám antenu a nesmím si prostě brát prášek po, protože jdu jako na důležitý testy skrz zdraví. A on jo. Samozřejmě, že to udělal. Takže já jsem se úplně naštvala, úplně jsem ho tam začala mlátit, jak je to prostě sviňák a toto. A on hnedka začal dělat jako očička, že jako Ivetko, prostě proč mě ubližuješ, já tě mám tak strašně rád. Okay. A prostě šlo mě takhle zlá a toto. Ty on je manipulátor, to je šílený. A já jsem zničil. To je typický psychopat prostě, jenom ty lidi manipulovat. Ten člověk, o kterým Ivetka mluví, netvrdím, že to je opat, OK? Čeho nic potom svičla a začala jsem se mu prostě omlouvat, že jsem jakoby nechtěla být zlá, že jsem to takhle nemyslela. Wow. A ještě jsem si tady jakoby, fakt jsem ze začátku byla úplně hnusná, že jsem si jako hledala vlaky, to já nevím, byly 3 ráno, já jsem říkala, že si počkám do 5 do rána a pojedu hnedka domů a tak. A nakonec jsem tam zůstala, protože mu se to prostě, že já jsem zlá, že mě má tak strašně rád a jak na mě furt myslela toto a tamto, takže... Že mu nepřišlo divné to, že vlastně ti udělal něco takového, co ty si jako nechtěla. Ne. A mě pak eventuálně už zase taky ne. Vůbec, jako. Už jsem pak jako byla, dobrý, tak on mě má jako rád viděla prostě. Viděla jsi, že s ním určitě dítě jako nechceš ještě v tom vlastním věku. Jo, to určitě, ne, no, ježiši, no, to mě bylo 17 dobu, jo, vlastně, no, takže jasný. To rozhodně jsem fakt jako... Takže tam pak u tebe proběhly nějaké jako opatření k tomu, aby se to jako nestalo? Prášek pozem si brala, no. Jo. Jestli mě to zničilo testy, nevím. Do teďka to nevím. Ale... Měl jsi jako špatné, jo, potom. Ne, jako řekli, že to je v pořádku, ale oni to jako mohli zkreslit, protože ono to má v sobě nějakou látku, která... No, to... určitě má, tak tam je hodně hormonů. Měť, myslím, že šlo o měť, jestli nemám to. A... Tak jsem tam teda zůstala pár dnů s tím, že jsme se vlastně dali znovu dohromady. Nebo teda já jsem to tak vnímala, on tak jako se mnou mluvil, furt jak mě mluvil, já toto jak rád a takovýhle. A pak jak jsem byla doma, tak to už byl únor, myslím, tak jsem se začala bavit s určitým člověkem, s jedním klukem a ten mi začal říkat, že se vídá s jednou slečnou Dan. Takže já jsem se s tou slečnou jakoby spojila a dozvěděla jsem se, že... A mi psal ten tvůj kámoš, že má holku u tebe. Tak jsem mu to napsala, já vím, no. A on, že jsi jen kamarádka, která je psychicky nemocná, že si myslíš, že jste spolu, ale nejste, nechutný. Jo, až tak, jo. Že prostě s ní něco měl taky a hlavně... Já tady zatím vidím jednoho jediného psychicky nemocného člověka. Jsem se to dozvěděla, protože on mě poslal, když jsme ještě byli... Ty jo, začala volat kamarádům Zuzky, kteří mi to pořád nezvedali, po chvíli přišel Dan ke koupelně a začal se mi omlouvat, že je nemocný a že už se to nestane a tak. Věděla jsem, že jsem tu noc přečkat musím. Že tam tu noc musím přečkat, protože se neměla kam jít, tak jsem vyšla jako by nic, zabavila jsem se s ním, že je to v pohodě, že asi jen opilý. Chvíli to bylo dobré a pak zase začal na mě sahat a to už trochu víc. Opět jsem ho dala od sebe, zase se naštval, já se rozbrečela, on začal litovat a omlouvat se pořád dokola. Měla jsem strach a došlo ke styku, potom mě nechal být v ten moment. To byla i moje chyba, dotlačil mě do bodu, kdy jsem se už radši nechala. Polevila jsem. Další den mi napsala jeho přítelkyně, nevěděla jsem, že nějakou měl. Screenshot jsem poslala i Danovi, ten mi psal, že je to nějaká holka, která je psychicky nemocná a myslí si, že jsou spolu ve vztahu. Opak byl pravdou. V moment, kdy jsem se s ním chtěla, ukončit vše, mi poslal slohovky, jak se do mě zamiloval. Na svůj soukromý profil dal naši fotku se slovy, že ho to mrzí. Potom proběhla i spousta hovorů, kde mě Dan přemlouval, až za ním jdu do Ústí. Už jsem tam nejela. Dobré rozhodnutí. No, jsme celou dobu byli vlastně spolu. Fotku v zrcadle, kde byl hřeben na tu stranu a po nějaký době mi poslal fotku, kde byl hřeben na tu stranu a...
přišel za mnou s tím, že půjdeme ven a pak začal říkat, že chce někam na hotel, ale že buď půjdeme tam, buď půjde tam se mnou, nebo bude spát venku na lavičce. Bral jsem to celkem s humorem a po větší debatě jsem se rozhodl, že pojedu. V Praze ale říkal, že ten hotel nevyjde a že můžeme jet do Ústí. Předtím mi říkal, že do Ústí nemůže, že tam má spolubydlu a že se tak domluvili. Už jsem něco měla vypito a brala jsem vše s lehkou váhou. Ve vlaku na mě začal ke konci cesty sahat, začal mi stahovat kalhoty. Ostrčila jsem ho od sebe a on stále chtěl pokračovat se slovy, že to nikdo neuvidí a že to bude adrenalin. Naštěstí už byla naše zastávka, tak nic neproběhlo. Cestou k němu do bytu jsem psala asi dvěma kamarádům z Ústí, aby mě vyzvedli, ale byla noc a nebyli už aktivní. U něho doma jsme pili nějaké víno. Hej. Adam se mi svěřoval o své ex a vytahoval smutnou minulost. Začal jsem ho uklidňovat, ale on mě položil na gauč a začal mě líbat. Je to fakt normálně jednání blázna, tyjo. Jo, sorry, to je prostě jednání blázna. Řekla jsem, že nechci a že bychom měli jít spát. Dan se naštval a začal mi vyčítat, že jsem s ním jela a nechtěla mu to ani nějak vrátit, jako kdyby byl styk nějaké poděkování, bo co. Jakmile zvyšoval hlas, rozbrečela jsem se a odběhla si do koupelny, kde jsem se zavřela, čekala a začala volat kamarádům z Ústí, kteří mi to pořád nezvedali. Po chvíli přišel Dan ke koupelně, začal se omlouvat, že je nemocný a že... No, tyjo. Já jsem prostě věděla, že on by se nečesal. A jak už jsem prostě ho znala, jaký je a to, no, tak už jsem prostě věděla, že, jako, že to je špatně. Mm-hmm. Že to přiblížíš, podíváš se, jaký pramínek vlasů. Jako ono to zní jako asi psycho, ale mě to fakt jako instantně praštilo do očí. Ale já si myslím, že v tomhle holky jsou stejné. Prostě když ti jako kluk pošle fotku, tak se jako, a víš, že jako máš nějaké podezření, tak se jako podíváš detailněji. Mm-hmm. Myslím, že to není jako nic. Přijím, že nic vlastně. Zlého. Ta slečna, že to taky jako nebylo chtěný, to mám taky screenshoty, je to povolený od ní, nebudu samozřejmě jakoby jmenovat, ale no, když tak to tam máte. S tím, že vlastně ona teda ani nevěděla, že jsme spolu. On říkal, že jsem psychicky nemocná kamarádka, která si myslí, že spolu jsme, ale nejsme. Aha, je takhle. Takže já jsem prostě. Takže on z vás prostě všechny udělal jako blázny v podstatě jo. A jedeme dál. Jo. Mhm, jo. Zajímavé. A tím to mezi náma skončilo už úplně. Uh-huh. Úplně. Já jsem se pak teda dala jako do vztahu. Pak jsem vlastně začala komunikovat s Valčou. Valča to se mi ozvala už v říjnu 2020. Uh-huh. 20, že ví, jak se cítím, že se Dan prostě nezměnil, že bude vždycky stejný a takhle. A pak jsme nějak tak jako začali spolu komunikovat a pak se mi vlastně svěřila, že když se viděla s Danem poprvé, tak že jí fakt jako doslova zn***l a že ona potom byla zavřená v pokoji, kam on se dobýval. Myslím, že byl opilej, že mi říkala. Kam se vlastně dobýval a pak ji škrtil a pak se rvali. Haló? Ty jsi ukázal, jaký opravdu si, já ti věřila. Všechno. Jak jako jaký jsem a prostě ty mi uděláš toto. Já ten klip viděl. Co jsem ti udělal? Můžeš mi říct, proč to udělal? Proč se tak tobě chovat? A vím, že mi říkala, že, to, že celou dobu nějak volala s ex-přítelem. Jo. Ne, myslím, že s ex-přítelem. Opat je zvíře hodně velké. To mám ze... Ty vole. Jo, aha. A taky vím, že byl nějaký Nice, co mám teď dělat? Zpytovat svědomí. Proč jsi to udělala? Poprvé to bylo... jasně, já prostě nechtěla. A on měl na háku, pak ho do mě násilím narval a furt mě škrtil. A říkal, že musím poslouchat, tahal mě za vlasy. Jak byl ve mně, tak mě začal třeba nejvíc... Já znám na streamu nebo něco, kdy ona to jakože řekla, že ty jsi mě a dělala si prostě z toho srandu, že ona to fakt... Ty vole, toto je fakt hodně silný kafe. Takže on je fakt predátor. Taky jakoby... Já nejsem predátor, bylo to jen období. Nevnímala vůbec, že to je jako špatně. Jo. Chtěl jsi se natáčet a já vůbec klesl u mě, jak to... Násilník. Myslím, že hodně z vás mi přijde, že teďka, když jako se o tom začalo mluvit, takže vám až podle mě teď začalo jako docházet, jak moc zlé to jako bylo a že to jako nebyla sranda, že i když jste jako byli s ním, že jste to, nevím, jestli nebrali třeba tak jako zle. No já jsem to určitě, já jsem fakt ale... jako doteďka s ním neměla problém mluvit, já jsem ještě pár dnů zpátky s ním komunikovala jakoby na normální bázi a takhle. A zpětně, když se na to podíváš, tak ti to jako... Vím, že to jako bylo špatně všechno, jasně. Ale já prostě to mám tak otupělý, že... Čau do chatu, zdarec, všichni, ahoj. Tak tím, že jsi to zažila už víckrát,
že prostě jsem si to tak vůbec jako by neuvědomovala, ale spíš jak právě jsem viděla tu slečnu, jak o tom mluví a ty slečny... Ono, teďkom záleží, tady je, to mi napsal do chatu, mi je z toho všeho zle, jestli je to tohle pravda, tak podmínka bude málo. Ono strašně moc záleží na tom, kdo bude ochotnej jít svědčit. Jestliže by byla ochotná jít svědčit třeba i x holaky za podobně, která to má vyfocený, zdokumentovaný, tyjo. Jaký, jakože z toho mají emoce, protože já to necítím, tak jsem jako byla, že OK, to asi není špatně a že prostě za mě asi jako fajn to říct, aby jako se ty slečny nedostaly do toho to. Bodu, jo, už třeba jasně, jako já si to určitě. Už nevnímají a že jim to přijde normální a že tam třeba jako zůstanou. No tak jasně, já si myslím, že to je určitě fajn i pro holky, které dneska jsou mladé a mají právě jako tady ty influencery za jako strašné hvězdy, no. Tak asi si myslím, že už vůči ním je potřeba o tom mluvit, aby věděli, že... Influencer není žádná hvězda, to je právě to, což si má hrozně málo lidí uvědomuje. Žádný influencer není hvězda. Influencer, jako ten pravý správný influencer, je člověk, který někde z něčeho nějak ždímá peníze a pokouší se to, co, z čeho ty peníze ždímá, nadspat ostatním. I když se tady dneska můžete dívat na nějakého super streamera, který streamuje jako vaši oblíbenou hru, tak to neznamená, že ten streamer nemá nějaké kosmivce ve skříni a že je i v realitě takový, jaký je na tom streamu takový. Mimochodem, já to dneska řešil tady v chatu, bavili jsme se o tom, že mně přijde, že v poslední době, a to nejenom Česko a Slovensko, ale jako celosvětově, být influencer ve valné většině znamená být zadlužený, být závislý na něčem, být arrogantní, agresivní, být nebydlet ve svým, půjčovat si a prostě snažit se nějak obcházet pravidla a ideálně být ještě v insolvenci. A být PDFko, jo. Ty brďo. No to takže, určitě, no. Takže si myslím, že to je takové poučné docela i video o tom, jak si dávat jako pozor a nevěřit těmto lidem. Jo. Protože... No s tím, že já vím, že jako tam bylo strašně jakoby určitě o dost víc negativních momentů, ale já jsem pár měsíců na to, co se stalo na Silvestra, byla diagnostikovaná posttraumatickou. Ano, tady je ještě v chatu od Hodyho napsaný, že dospělá žena ženská by ho s takovým chováním poslala výškam. Taky proto balil sami zajíčky. Upřímně, tady neslyšíš o 20-leté holce, o holce stejně staré nebo starší, tady slyšíš všecko 13, 14, 15, 16. A pak nějaký teda, OK, jestli tam je nějaký ten diář, tak nějaký osnáctky nad odzátkování. Jo? Puh. Stresovou poruchou z toho úplně prvního vztahu, protože jakoby Dan mě to jakoby tak nějak znovu spustil ty vzpomínky. Když myslíš, že to bylo jenom čistě z toho prvního vztahu, nebo myslíš si, že to mohl být ten první vztah s jako, přidavkem toho druhého? Je to jako určitě nějak, prostě... je to určitě propojený, protože jakože mývám noční můry a takhle i jako s Danem, ale určitě vím, že... Jako prostě třeba tahle ta holka je aktuálně diagnostikovaná a má nejspíš pomršený život na hodně let dopředu. Neli na furt. Jakoby to hlavně je teda ten první kluk, protože tam to bylo a Dan byl jako... potom ten hlavní jako asi... Ten potom spouštěč vlastně toho, jo, no, jo. Že se to jakoby zase opakovalo, když jsem si myslela, že už se to dít nebude. Jasně. A tak. Jasně, už máš od toho klid a jo. V podstatě se ti to znova spustilo. S tím, že prostě tady z těch negativních věcí, co se týče Dana, tak mám fakt jakoby výpadky a fakt se ten můj mozek fokusnul. Tady proběhl dotaz na trest 2 roky až 12 let. Myslím, mám ten pocit. Pořádně na to úplně nejhorší, abych prostě se z toho jako nezbláznila, teda to si myslím. Takže vím, protože si pamatuju, že vím, že jsem svým kamarádům prostě říkala, jako jak se ke mně Dan chová a takhle, a on mi fakt jako říkal, že to je vele zna to. A pak mi napsal Dan, že ty o mě říká, že jsem tě zna. Já jsem hnedka otočila, ne, prostě to jsem neříkala, to jsem nemyslím. A hnedka jim jsem začala psát, jak to si můžete myslet, to by Dan nikdy v životě neudělal. A takže fakt jsem to jakoby vůbec jsem to nevnímala, že to je špatně. Jo, chtěla jsi to prostě A kdo by to nepochopil, jako, jo, nebyl to, ale Iveto, to jsem zažívala ve 13, chápeš? Myslíš, že bych se znovu do toho vracela, jako beru úplně něco jiného. Takže styk, kde brečíš a bráníš se, není zneužití. No prostě, chápeš, já to nemůžu číst, stejně asi nedostanu zlevý dolar, ani kdybych hlozil pozdě. Ale more, já třeba brečela a to... Potlačit, jakože to je v pořádku. Ne. No. Fuha. Doteďka. Už chápeš, proč říkám, že si za vše můžu sama? Já doslova po sobě nechávám šlapat.
třeba Dan po měsíci a půl na Hitpointu, tam na hotelu přede mnou málem ojede 14 a já ho dobiju, vytočím se a všechno možný a on, že jsem zlá a mele a že mě má rád, tak se vrátím a pak slyším ona nechtěla trojku, tak je nás. A i tak prostě pak jdu za něma ven a to je stockholmský syndrom, no jasně. To je jako prostě hotový, tyjo. Pak si on strumil a říká mi tam, že ty šlápo to, tady budeš stát, nebo spolu končíme, jak je to jasný, a já stojím se slzama. Pak ho vyhodili s tama úplně, že nemohl další den tam. A víš, co já udělala? Jsem se za něj omlouvala a napravovala jsem to za něj. Tyjo, Stockholm jak vyšitej. Já to vlastně furt jakoby vnímám, že si za to všechno můžu já sama, že prostě já jsem tam šla, já jsem tam spala a tak, že jsem prostě neřekla úplně rázně ne, že jsem se prostě nervala. Že prostě celý týden říkám, že nic nechci s ním a pak mě probudí s, pak, no jasně, tak, že to prostě vnímal jinak. Si děláš srandu, protože jsem se, si myslíš, že to je tvoje chyba, jo? To snad ne, no je, no není, to nebyla její chyba. Tohle 100% nebyla její chyba. Prostě nemá jak být její chyba. To je ty... Byla agresivně nebo něco. Musím asi potom chodit jako k nějakému psychologovi a tohle? Jo. Prášky jsem brala. A teďka už nějakou chvilku nechodím, protože už jsem to nechtěla řešit práškama, ale furt poslouchám, ať chodím na terapie a takové věci, ale já... Holka zlatá, já bych to nepodceňoval, Ivetko. Já bych to nepodceňoval, na tu terapii bych šel a držel bych se jí. Nepodceňoval bych to, fakt ne. Se nerada svěřuju lidem. Jasně. Protože vím, že bych tím musela otevřít i úplně ten první vztah a ostatní věci a vím, že to fakt dělat. Já si myslím, že jako fajn si to vše... Tady je v chatu od Deprese, jestli má trestní minulost, tak má vyšší pravděpodobnost za vyšší trest. Nemá trestní minulost, ale tohle se asi nasčítá. Jestli se ozve, fakt jakože tam teďkom aktuálně mají seznam 10 holek. Kamaráde, to nepůjde jinak než nejvyšší trest asi. Jo? Probudit se s, jasně, spíš, to nemá být jak tvoje chyba, jo? Její chyba byla, že s ním totálně neutla kontakt. Nevím, že prostě jsi zamilovaný, jsi zmatený, navíc trpíš fakt jako nějakým komplexem a ten člověk je jako, dle mého názoru, jako psychopat, prostě manipulátor. A ten člověk tě vtlačí do nějaký situace a ty se za všechno sebe obvinuješ. Jo, nemluví o tom, jestli je ta Ivetka, ano, submisivní, tak je to prostě velmi jednoduchá kořist. To by jako vyřešit, no to určitě, si to nějakým protože, uzavřít. Protože to jinak neřeším a pak se opiju a pak skrz to brečím a dělám hlouposti a věci. Jo. Ale teda jako potom, co se to stalo na toho Silvestra, tak to bylo, to jsem měla jedno asi z nejhorších období, to jsem skoro každý den pila, ubližovala jsem se a tak byla jsem fakt jako zlá na svoje kamarády, fakt jako jsem byla úplně nechutný člověk. A to si myslíš, jako, že zbyla kvůli tomu, co ti Dan všechno udělal, jako, že ti to otevřelo? No nejenom Dan, ale už mě právě, že začínaly ty noční můry, vzpomínky jo. a tak. Takže jsi měla všechno prostě Já to úplně jako dobře nedávám, tyjo. Ve mně se to úplně celý bouří, tyjo. Fakt se to ve mně úplně celý bouří. Už jsem se prostě dostávala do toho, že něco slyším nebo něco vidím a můj mozek prostě udělá černo a já se dostanu do takového toho módu survival a buď jsem, že brečím nebo že jsem agresivní a tak a doteďka to jakoby moji kamarádi nebo co jsem měla přítele, tak jako musí snášet, což nemůže být nic hezkýho. Mm-hmm. Doteďka mám problémy se co jsem měla už jako aj v době s Danem. Ježišmarja, tak to ti muselo sakra jako přihoršit v tomhle, jestli jsi měla předtím jako problém a nějak tě poznamenal ten první vztah, tak ten druhý tě musel úplně jako dorazit. No, tak o to víc jsem byla jakoby ráda, že prostě je, Dana zrušuje to, že když spím, tak to je prostě super, protože on byl jako, že proč ty furt nezačínáš a tak, ale on nechápal, že já jsem měla bloky, protože mě bylo předtím 13-14 let. To. On podle mě to nemůže ani chápat, jako on je v hlavě podle mě nastavený v tomhle ohledu jako naprosto jinak, než jak... Sobecky, naprosto sobecky. Doslova do písmene, nebál bych si to říct, naprosto sobecky je v tomhle tom nastavený. Aspoň mi to tak přijde. Je. Zdravý člověk, takže... Já si myslím, že on si to vůbec neuvědomuje, protože tam jsou aj přímo ty hlasovky, to jsou teďka, myslím, že z března, kdy jsem mu něco říkala, jednu věc, a pak jsem mu tam řekla, že aj u tebe to vnímám jako poloviční rape prostě, a řekla jsem tady toto, to s tím Silvestrem a to, jak jsem mu plakala a tak. A on na to konto odpověděl, že prostě to tak vůbec nevnímal a že mu přijde... A nikdy bych nedovolil, aby na tebe někdo sahal, protože jsi moje, no. A já jsem se snažila před to vše kvůli a být s ním OK. Nevím, co ti mám říct.
to, jak jsi mluvila o mně, tak mi přišlo, že to je ještě horší než s, ale já jsem to tak vůbec nebral, když jsi byla moje holka. Ona je úplně jedno, jak jsi to bral, ty sakra, měl by si se soustředit snad na toho člověka, co on potřebuje, nejenom co potřebuješ ty. Ale já jsem to tak, jo, a tak moc jsem tě miloval a byli jsme prostě spolu hodně, tak jsem to tak nebral jak ty. Takhle, jak píšeš o mně, můžeš napsat komukoliv zase o mně. A jsem rád, že jsi mi řekla pravdu. Když to teďka slyšíš, že to je horší jak od toho jednoho člověka, ale že to tak prostě nevnímal, že mě tak strašně moc miloval a že jsme byli ve vztahu a tak, že si myslel, že to je, nebo že mu to prostě přišlo normální. On to bral, že spolu prostě chodíte, tak on tě vlastní a on může vlastně všechno v podstatě. Jo. Okay. Já se jako takhle nemyslím, že by byl špatný člověk, já si myslím, že nemocný člověk. Jo, já tak. Se vzájemně nevylučuje. Ale ano, souhlasil bych, že asi bude nemocný. Já si myslím jako taky, samozřejmě, jako nejsem psychiatr, psycholog a jako nejsem člověk oprávněný k tomu říkat, co mu jako asi je. A tak jako, člověk není oprávněný říkat, co mu je, ale může říct svůj názor. Že jo, já si myslím, že je XY, což jsem já řekl, doslova jsem řekl jenom svůj názor, jo. Ale jako takhle asi si myslím, že ten člověk má nějaký prostě jako problém vnitřní. Protože on vlastně říkal to na streamu na TikToku, jednu situaci, co se mu stala jako v dětství, já tady nechci říkat, protože nevím, jestli je někdo jako záznam nebo tak, ale to si myslím, že bylo jakoby to hlavní. Pak už jak začalo nějaký ty drogy a tak, tak už se mu to začalo fakt jakoby rapidně zhoršovat. Já si myslím, že jako já jsem a drogy se s ním bral, když byl s tebou nebo až když byl zbalený? Až po mém vztahu, se mnou jenom hulil. Jo, takže až byl zbalený. Ale taky se až po mně, se mnou jenom hulil, no. A hulení je co teda? Jsem jako slyšela, že ještě předtím, než jsme byli spolu, takže už taky někdy něco měl, takže já vůbec nevím. Jo, tak to si říkala, že tam proběhla nějaká jako nechci osočovat Valču z toho, že by mu to jako ona ho do toho nutila, nebo jo, to já vůbec nevím, jak to bylo mezi nimi tady v tomto směru. Já jsem naopak slyšela příběhy, kdy jako naopak on nutil holky si dávat jako jo, to jsem taky slyšela. Aha. Nevím, kolik slečen, ale jakože docela dost. Jestli to je pravda, to nevím, to zase jako nechci lhát. A ty jsi neznala třeba nějakou slečnu z Ústí nebo něco, která jako se kterou, když jsi tam jako s ním trávila jako dost, si myslím, že času? My jsme byli, tak on se nebavil s nikým. Ne, my jsme bývali vždycky jenom doma, anebo jsme šli na benzínku s Jirkosem. Jasně. A to bylo všechno. Uh-huh. Tam jsme si vždycky zapálili, Jirka si dal klobásu nebo párek v rohlíku nebo něco takového, koupili jsme si bramburky a šli jsme zase domů. Jasně. Anebo jsme šli do kina. A tu mamku jako si stále neznala, s tou ti stále jako neseznámila. Ne, doteďka nevím, myslím si, že doteďka nevím. A segru teda, jo, segru, ale Segru tu jo. Uh-huh. Jo. A pak vlastně jsme se zase nebavili nic, pak občas teda jsem si s ním psala, protože vlastně spolu byli s Valčou, jsem se bavila jako i s Valčou a fakt jsem jako by v tom neměla špatný a snažila jsem se jim pomoct, když se hádali nebo něco. A pak vlastně jsme si teďka napsali v únoru nebo někdy, kdy on se vlastně, napsala jsem mu, když on se dal dohromady s tou slečnou z Francie, kdy vlastně oni kolovali špatný jakoby věci a tak, tak jsem mu jenom napsala, že doufám, že jakoby ať si dává pozor, že prostě ne každý se dokáže změnit z minuty na minutu, z týdne na týden. A ona jako byla z Francie žijící v Česku nebo? Ne, ve Francii, on tam bydlel s ní. Jím se, že bydlel na Maltě. Na Maltě a pak ve Francii. Aha, okay. A tomu jsem právě psala, že mu to jakoby strašně přeju, ale ať si dává prostě pozor, že ne každý se dokáže změnit z týdne na týden, že doufám, že se to uvědomuje i u sebe, že on se taky nedokázal změnit z týdne na týden, protože jsem vůbec nevěděla tady ty špatné. Co nedokázal změnit vůbec, pokud já tak dobře poslouchám, tyjo. Já se to všechno dozvídám až teďka, proto mě vlastně taky nedělalo problém s ním být jakoby v kontaktu, protože já jsem nevnímala to, co udělal mě jakoby nějak extrémně jakože špatně, jak to mám otupělý. A tak jsem mu psala, že doufám teda, že už je jakoby hodnej a taky on, protože ona tomu nerozuměla, tak oni tam říkal, že a smál se tomu úplně, že haha, tak jsem mu jako, tak jsem byla jako, že já ti tak neříká. A pak, až jsem mu napsala vlastně, když se rozešli, že se, jak se mu daří a to, tak jsme spolu mírně komunikovali, no a pak jsem vlastně začala slýchat o tom, že holky mladý a pak jsem vlastně slyšela o tom, že má kalendář na 2 roky dopředu, kde má prostě rozepsaný jména holek. Nevím věkově, bylo, ale jakože slyšela jsem, že převážně 18 nebo to, ale že všechny byly pany většina z nich a že jsou prostě jak jeho
psy, že prostě pro ně udělají cokoliv, že za něj platili a tak, a že prostě oni, když mu píšou. Tohle mi, myslím, říkala Valča dneska v hlasovce, kdy mi vlastně říkala, nevím, jestli on jí tak řekl, anebo ona mi spíš říkala, že se cítila jako pes, možná. Já jsem se taky cítila jako pes. On teda jako za mě platil, on za mě platil takhle, jako když jsme jako šli takhle, tak on za sebe nenechal zaplatit nikdy. Ale jako myslím, nic. Že u Valči věděl, že. U Valči se z toho dělal srandu, on doslova dal na close friend story, to jsem vám vyfotila, že s Danem podvedla svého kluka, dala mu 50 tisíc takovýhle věci a že pak se vrátila zpátky k Danovi. Taky jsem prostě slyšela od Dana, že by chtěl jít na dovolenou, takže asi napíše jako Valerie a takovýhle. Prostě, když měl tu možnost, tak toho fakt jako využíval, ale byl prostě ťuťu ňuňu. To blbý, no, protože ona si víš, jak to bere, takže je Superman parťák a na dovču nemusí mít sama. A není to teďkom ještě navíc někde potom to, kde se do toho přimotal Sibiřan a stalo se z něho, co se z něho stalo? Ne, to je kousíček později vlastně ještě. A ten člověk jako to bere tak, že no super, tady mě někdo vezme zadarmo na dovolenou, tak já z toho vytěžím, že jo. A není vděčný v podstatě. Jako. Já nechci být zlá, nechci mluvit za jakoby ostatní slečny, ale jakoby z mýho pohledu. Lumernomis, dotaz, co se z něho stalo? Ublížený, zhrzený nenávistník žen, co já ho tak jako vnímám. Asi rok a půl minimálně se na něho už nedá dívat. On si vybírá a přitahují ho prostě, nechci říkat, že labilní slečny, ale prostě neúplně psychicky silné slečny. No přesně, má se líp a jednodušeji zmanipuluje. No, který si prostě může podmanit a ví, že prostě nad něma má tu moc a on strašně miluje, když má moc a strašně miluje škemrání. On mi fakt jako prostě poslal screenshot, kde mu slečna psala, že má dobrý p*** a na to napsal and another one. A já jsem jako, že co, kdo? A on, hele, já už musím spát, jako za chvilku stávám a já chci stihnout snídaní a nechtěl mi prostě říct a já ti to řeknu pak a takhle. A já jsem fakt jako, kdo, co, pro a takovýhle. Jak kdyby mu to fakt dělalo dobře a tam mám mají screenshoty s Novbim, kde já prostě píšu fakt, jak kdyby se vyž... A mě? Jasný, no, chápu. Že jsem se snad, budeš snažit to zachránit tak týden, ale ty se na to po dvou dnech, vlastně po dní. Nechápu, jak to brát. A jak kdyby si jen hrál se mnou a chtěl, abych se trápila a jemu vypisovala, až se ke mně vrátí a tak. Toho totiž zmocňuje. Mít nad někým moc, proto to chce. Nade mnou ji měl vždy. No právě. Ale myslím, že toto se mu fakt líbí a má to rád. No, vyžívá se v tom. Jako kdyby to, že se trápím, mu dělalo dobře. Tady se možná stane ještě jedna věc. Schválně chat a i na YouTube, jestli víte jaká. Novby má po podmínce a je docela možný, že Novby mu je docela možný, že Novby mu bude přišítá nějaká spoluúčast. Protože Novby o hodně z těch věcí věděl, tak aby tam taky neměl jako ještě něco přilepený i on navíc k tom, těm svým problémům. Jo? Novby bude minimálně za svědka. Jenomže neoznámit trestný čin je jako ten trestný čin spáchat. Jo? Díval v tom, že já prostě trpím. Jasně. Jo, a on, jo, jo. Že jo, on miluje, když má prostě nadvládu, on prostě jako miluje, když to žena škemrá a tak. No, já si myslím, že jako důvodem toho, proč on si rád jako asi vybírá, teď vás vůbec jako nechci urazit ani žádnou jako z těch holek, ale důvodem toho, proč on si možná vybírá ty holky, které třeba psychicky jsou na to maličko třeba hůř, je ten, že ví, že ty holky mu jako snáš podlehnou, no, jasně. Než jako holka, která to má v hlavě jako srovnané, no, co chce a tohle. Tím stačí slyšet pár. K Majku, k tomu neoznámení, Novby by přece mohl říct, že on opat je osoba blízká. Kamarád není osoba blízká, jo? Osoba blízká je rodina. Pokud je opat s Novbym rodina, tak pak OK, ale pokud jsou jenom kamarádi, tak jako ne.
hezkých slovíček o tom, jak je miluje, ano. Vlásky za ouško, pohlazení po tvářičce a tak. A jako ho neomlouvají, ale už jsou pak jeho to prostě tak, že on tady ty lidi nebo holky převážně jako zneužívá v to, že oni potom prostě si řeknou, je super, tak tady mě má někdo rád, tady mi někdo prostě pětkrát za den řekne, jak jsem krásná, úžasná, skvělá. To je to, co potřebuju slyšet, protože prostě mi není jako psychicky třeba nejlíp. Mm-hmm. A řeknou si, no tak to je výborný kluk, že jo, s tímhle chci žít celý život, protože ten mi to prostě řekne. Takže no je to jako hrozný, ale na druhou stranu prostě... Teď už ani ti kamarádi nejsou, no. Že ještě na druhou stranu. K tomu kalendáři, tak to je že když oni mu vypisou, takže jim řekne, ať prostě nepíšou a počkají, až se ho zve von. Jasně, takže on je jak u doktora. Aha, teď máme 3 měsíce obsazeno, prosím vás, zavolejte za 3 měsíce. Očividně. Wow. Teď máme týden dovolenou na shledanou. Velča mě bere na dovolenou na shledanou. Teď mám týden. Přesně tak. Tyjo, tak to je masakr. No, a to je tak nějak... Čet, já vás poprosím, nechte si ty soudy, jo? Jako svůj názor můžete mít, ale nebuďte zlí, nebuďte toxičtí a nepřejte opatovi nic špatného. Já si myslím, že by v prvé řadě mělo jít opravdu a o nějakou spravedlnost, jo? Tak jakoby, co vím tady jako o tom, to pak vím, že říkal, že jakoby nefe... Nevím, jestli se to tady hodí, ale slyšela jsem, že na té tiskovce, takže tam byl svěděnej na p***u. Já jsem slyšela, že někde na nějakém gala večeru prý byl, ale myslím si, že tam byl jako divák, já ani nevím, jestli už... No, tak já jsem slyšela, že tady na této tiskovce, co byla přímo, jo, jako... S tím novým. Jo, takže jo. Tam prý byl, jestli to je pravda, nevím, jako nechci fakt jako byl hád a takhle. No, jasně, a křivdit mu to. V tom případě by to znamenalo, že já s tím svým gestem jsem měl pravdu, no. A nic, jako to je takový drobný point bokem. Vůbec. To ne, no. Ale no, jako nevím. Nevypadal tam úplně normálně, ale nevím. No, tak jako mě v prvé řadě na té tiskovce jako zarazilo to, že vlastně Noh by tam byl vyhozen za to, že zneužil nějakou jako mladou holku, velmi mladou a v podstatě... Vydíral ji a tak dále, tam, no. Tam naproti něho jako seděl a nic, prostě žádné svědomí, vůbec se v něm jako asi nic úplně nehnulo, nebo jako, já nevím. Jako já nevím, jak když jsem se pak zpětně na to koukala, tak mně přišlo, že je takové jako nemoc jistý, když prostě viděl, co se začalo řešit s tím Jirkou. Nevím, jako nepřišel mi, že by byl psychicky jakoby jo. Úplně, že v normálním stavu v tom. To jo, ale zase jako na druhou stranu to, co udělal Noh, by jako hrozný, ale zase klobouk dolů, že na té tiskovce řekl, ano, byla to pravda, jsem prostě idiot, nazdar, odcházím, čau. Zvedl se prostě bez slova, odešel a v podstatě jako se omluvil vlastně ještě té holce, což jako neříkám, to teďka už nezachrání, ale jako aspoň sebral prostě postavil se za to, že to prostě udělal a nemusel nikomu nic nalhávat a prostě stal s tím, že to prostě takhle je a takhle to prostě bylo, bohužel to dneska nezměním. Když to jako Dan tam prostě seděl a vlastně jako nic. A podle mě asi čekal na to, jako tak praskne to nebo ne, no tak já ještě počkám, že jo. No hrozný. A co se ještě teďka pamatuju, není to teda jakoby nic momentálně, jakoby o mě, ale jakoby můj kamarád si s Danem psal, to máte taky screenshoty. Kolik věcí si ji nepřiznal? To by mě zajímalo, když ti vadí, že ti údajně lhala. Já ji lhal hodněkrát, ale když se něco zjistilo, tak jsem se přiznal. Myslím to takhle. Neřeknu na stranu, že jsem osahával na... Neřeknu na streamu, že jsem osahával 14-letý holky, že jo? Ale když se mě na to zeptáš, nebudu ti lhát. Snad to dává smysl. Nechtěl jsem to udělat. Udělal. A ví to teď celý chat a řeší to. Kde jakoby tam dobře tam bylo, jenom že prostě já jsem mu permanentně x měsíců v kuse jako brečela skrz to, jak mě Dan podvádil a takový. Jasně. A Dan pak vlastně na to konto psal, že jo, že ten kamarád něco, že co prostě si ještě neřekl, nebo něco takový dlho, prostě o čem já nevím, nebo tak. A on jako řekl, že no tak nemůžu na streamu říct, že osrhávám 14ky prostě, jo, ale když se mě jako na to soukromí zeptá, tak jako jsem upřímnej. A to má tak, když tak taky na tom screenshotu. Jasně. No. Takže tak. Tohle. A teďka v tento moment si jakoby nemůžu už asi na nic. Vybavit, no jasně, nic co. Tak asi ty nejhorší chvíle si myslím, že jsem nám řekla. Jako, já jsem to jako s Danem neměla tak drasticky, protože já si fakt jakoby myslím, že v době, co byl se mnou, to ještě jakoby nebylo. Že až... To teda jako... Řekl bych, že ty si to s Danem měla hodně drasticky, jestli je to, co popisuješ, pravda. Jako jo. Pak to nevidím, že ty jsi úplně šíleně obrněna, protože jako mi přijde jako drastické, totiž mi řekne, že to tobě vyžadoval vlastně třeba 15krát denně, anebo že jsi jako běžně budila z jeho
sobě, tak jako pro mě to jsou takové jako věci, kdy jako bych si řekla sakra, jako to asi neříkám, jako že to je nějaké jako těžké zna. A no, tohle to asi úplně jako se tak nazvat nedá, ale normální to rozhodně není. Ani bych řekla, že jako minimálně to tím jako zavání a ve chvíli, kdy ty si mu brečela, že tě to bolí, tak je to sakra jako špatně. A jo, prostě. Hele, celkově je to špatně, dívej, ženská by měla brát ohled na chlapa a chlap by zároveň s tím měl brát co největší ohled na ženskou. Ženská je květina. Ženská není komplikovaný stroj na masturbaci, OK? Není. Co chceš, to musíš být ochotnej dát. Co dostaneš, to bys měl dát. A tak dále, a tak dále. Jestli potom má přijít orgasmus, tak by to mělo být vzájemný. OK? Náskrát denně jako sakra. Kdo to vydrží? To je opravdu jako hodně. Takže já tady toto spíš dělám z toho jako bez směru, aby prostě slečny se nebály odejít z toxického vztahu. A amen. Amen. Nebojte se odejít, nebojte se říct ne, nebojte se protestovat a nebojte se vyhranit vůči něčemu. By viděli, že jako toto není normální. No, protože já jsem to nevěděla, až teďka zpětně to vidím a mám fakt jako skoro problémy strašný. Jako jsem, ale mám strašný problémy, jako co se týče vztahu. Jako já bych neřekl, že je vůči tomu obrněná, já bych řekl, že je z toho vyleptaná. Jo? Věřit klukovi a i co se týče toho se všechno. Jo, hrozně. No. A vím, že jako na strašně dlouho ještě dobu to bude. Co bys jim vzkázala? Ať si dáváte pozor na kluky. A hlavně komu se otevíráte, jako si pouštíte do života. A i na ty slavné. I na ty slavné. Hlavně na ty slavné. Aby tu svoji slávu nezneužili jenom ve svůj prospěch. Rádo by slavné. Hlavně na manipulaci a tak fakt prostě je v tom ten pattern a je to poznat. Hlavně bych řekla, že když už něco takového se děje, tak to začít jako řešit a určitě. A svěřit určitě. Se komukoliv, někomu prostě, kdo to ideálně jako začne řešit. Takže není ostuda se svěřit a není ostuda říct, že ti někdo ublížil. Není ostuda si ani pobrečet a není ostuda jít ke specialistovi. I když je to třeba bolestivý a tak, tak jako mluvit o tom úplně s kýmkoliv je dobře, alespoň to dáte ze sebe ven a dostanete názor od toho člověka. Hlavně to nemůžete řešit prostě s člověkem, který je neempatický. No, nejenom, že neempatický, ale fakt jako až moc sluníčka, ale to, to bude v pořádku. No, to je no to, jasně, to určitě, ale jako já si myslím, že i hodně jako těžké, proto tady třeba dneska. To snad nikdo v takovém případě by nemohl říct, ale to bude dobrý, dej mu ještě šanci, on se změní, třeba to tak nemyslel. Ty brďo, to snad, to si nedovedu představit, jo. Tak zase sedím já a ne Mike, protože myslím si, že vždycky tě lépe dokáže pochopit žena. Jo, to bylo, a myslím si, že je to takové, že ti dá mnohem víc jako empatie. A já bych mu tady nabombila, když tak. No, jako je to takové, že pokud jako ten člověk není empatický a ty za ním přijdeš takovou věcí, tak prostě to je jako kdyby se šla svěřit Danovi, no, tak jako ten ti řekl, no to jsem neudělal, ježišmera, ty to tak bereš, ale to tak vůbec není, že jo, a zmanipuluje tě vlastně do toho, že to jsem vlastně vůbec neudělal. Teď přemýšlím, co jsme ještě jako, co nebylo vyřečeno. Vím, že ještě Adweek 2018, tam máte screenshot, co Danovi teda bylo. No, když mi bylo 12, tak mi volal totálně na kaši. Že jestli bych někomu řekla, kdyby mě a dávali jsme si pusu přes roušku na Adweeku, to mě bylo 12 a je mu asi 17. Je to funny, jak na něj lezou ven ty věci a jeho hardcore fanoušci tomu nevěří. Já se tady potkávám v chatu s opat fans, kteří se vracejí a někteří z nich mi přicházejí říct, že nejsem tak divnej plešoun a i ti odsuzují opata, jo? Lidi, ale nemám k tomu důkazy, protože jsem ten fotbal vymazala. Měla jsem i video z jeho Adweeku, když byl ještě opat s Ivetkou, oba byli na kaši a oni říkal, jaká je ků a takové věci, ale to už taky nemám. Musela jsem je vymazat, no, s tím Facebookem, jasně. 17, tak tam si dával pusu s 12 letou slečnou přes roušku a vím, že jí psal, že jestli by to někde řekla, kdyby jí ošu... Jasně, no. No, jako to je takových... A doslova 12-letá holka je prostě děcko. To je děcko, to je dítě. To jsi nemocnej, že tě tohleto vzrušuje? Nebo nemáš dost sebevědomí na to, aby jsi prostě začal ze stejně starou, nebo podobně starou, nebo jenom malinko mladší, nebo malinko starší ženskou?
holek, já mám prostě na Instagramu, tyjo, tak jako 10 až 15 určitě, kterým jenom posílají screenshoty prostě toho, jak on jim psal, nebo co jim udělal. Dneska mi přišly nějaké screenshoty, jako kde měla slečna nějaké jako modřiny úplně, že ji nějak měl kousnout a jako fakt šílené věci mi chodí. A byť jsem se toho jako díky bohu nestala prostě obětí a je mi vás strašně líto, které jste prostě byli jako součástí tohoto a je mi to líto, i proto jsem se jako rozhodla tohle dělat. Tak. Já to řeknu takhle. Já jako muž, já bych se úplně asi nepovažoval za feministu. Já zastávám názor, že za stejnou práci, za stejně dobře odvedenou, za stejný čas udělanou má muž a žena dostat stejně zaplaceno. Ale zároveň s tím zastávám názor, že muž je fyzicky odolnější, žena je psychicky odolnější. Jsme si rovni? Ve společnosti jsme si rovni. Měl by jít muž vedle ženy. Neměl by muž táhnout ženu za sebou, jak na vodítku, a neměla by žena táhnout muže za sebou, jak na vodítku. Když já ženy respektuju, přesto se fakt nepovažuji za feministu, protože mně přijde, že feminismus je prostě ujetej někam úplně do enormních hranic v dnešní době, jo? Úplně někam, kde by ani být neměl. A kde ztratil tu původní myšlenku, ale jako muž, když tohle toto poslouchám, tak se mě doslova a do písmene pění krev v žilách. Já byl v životě, vždycky, když jsem byl sám a byl jsem beze vztahu, byl jsem hodně promiskuitní. Hodně. Ale nikdy jsem nemusel žebrat, nikdy jsem nemusel nikoho zneužít, ani jsem neměl tu potřebu a vždy to bylo s tím, že jsem myslel jak na sebe, tak na tu holku. Mně se fakt teďka pění krev v žilách, když to slyším, to zacházení s těma holkama, to manipulování, to zhazování, to podrývání sebedůvěry, jo, a vůbec jako prostě totální sestřelování na úplný dno a ponižování. Já to nechápu prostě. Mě to hlava nepobírá. Mně je těch holek líto, a je mě jejich líto i z toho důvodu, nejenom, že skočili na lep nějakému Šaškovi tyhle ty holky, ale je mě jejich líto i z toho důvodu, že mají doživotní marker psychický z tohodle. Jo? Je mě líto i to, že tam probíhají náznaky toho stockholmského syndromu, to, že ta holka to ještě vlastně obhajuje, že se za to může sama a tak dále. Mě to přijde totálně nenormální. Fakt holky, nenechte se sebou manipulovat. Ani kluci. Že se stává i u kluků k holce, jo. Nenechte se sebou manipulovat lidi. Nenechte se ponižovat. Jakmile zaznamenáte nadávky, ponižování, zhazování, strapňování, manipulaci, utíkejte co nejdál. Nedávejte tomu šanci. Neříkejte si, on se změní, ona se změní. On se zlepší, ona se zlepší. Já ho, jí změním. Předělám ho. Ne, nedělejte to. Utíkejte. Hledejte vztah, kde budete vyrovnaní. Kde se budete vzájemně podporovat, kde budou ústupky z obou dvou stran, když už budou ústupky, kde si budete rozumět a kde, když budete chtít mít styk, tak to bude s radostí, s láskou a s velmi dobrými pocity. OK? Tak, abych jako nějakým způsobem tomu jako pomohla, že jo? A říkám si, že to je jako neuvěřitelné. A i samotnou mě, jako když to čtu všechno, tak prostě mě po dva dny jsem teďka byla v tom, když jsem tohle jenom řešila a fakt mi jako není úplně jako z toho dobře. A taky ne, tyjo, taky mi z toho si, není dobře. Jako když přišel první příběh, tak jsem ve mně úplně byl vztek, víš, úplně říká, to není možné, prostě, že někdo takový udělá něco takového, prostě jako mladé holce, protože to zrovna byla holka, která bylo fakt jako 13, 14, tak jsem si říkala, to snad prostě není pravda tohle. A pak chodili další a dneska už jak mi to chodí, tak ve mně jako, jak ty říkáš, že už si vůči tomu obrněná, tak ve mně už jako, ne, že by ve mně jako nehrklo, určitě ve mně nehrkne tak jako poprvé, ale už čtu a říkám si, co tam zase bude prostě v té zprávě, jako protože to je... Teda, teď budu reagovat na zprávu v chatu od Decio Mew, jestli ta holka ve 12 vypadala 37, hej, fakt jsem nikdy neviděl holku, která by ve 12 vypadala 37. A fakt jsem neslyšel o holce, o jedné jediné, kterou by si tady tenhle ten člověk našel jako starší.
asi bych to takhle už neskoušel bych to, jo? Jako fakt je to neuvěřitelné. No. Takže... A tak je to fakt dělám... Šílený. Je to extrémně šílený a dělám to právě i z toho důvodu. Já jsem prostě určitě pro x lidí pokrytec, že jak jsem mohla s Danem prostě komunikovat a teď jdu proti němu, ale já to fakt dělám hlavně pro ty slečny, že za prvý jsem byla svědek, za prvý jsem jakoby v tom toxickém vztahu byla fakt jako... A řekla bych, že trochu jako oběť, jo? Protože... Jako nějaký násilí tam tady v tom... Ne, trochu. Jako úplně jako to oběť. To určitě bylo, ale jako asi nejhorší je to, že jsem byla jako ten svědek a vím prostě, jak se ty slečny cítí, protože si pamatuju, jak jsem se cítila já v těch 13. No jasně, tak ty jsi i dneska, že jo, mi psala, že jako ti z toho není úplně jako dobře. Jo, a ono, když mě to hitne, tak je to hodně špatný, ale jinak jsem fakt jak obrněna a jakoby necítím vůči tomu nic. Jo, já to s tebe i tak cítím, že když jsme přijeli, tak jsi byla úplně jako, jo, v pohodě, klidně, to jsou kluci, to je v pohodě. Jo. Ale je to takové, nevím, že jsem jako říkala, že ti asi bude komfortněji, když si to řekneme dvě, než když prostě tady budou další dva, tři lidi, takže jako... Jo. Ale prostě mě se jakoby nedostalo spravedlnosti skrz ten můj úplně první vztah a to vím, to mě úplně jakoby, oni mě ani jako na té policii jako nepřijali nic, já jsem tam došla na to a oni mě, mění se směny, běžte domů a úplně mě odpálkovali. Počkej, ty jsi to šla nahlásit a oni ti odpálkovali. To bych si ještě zpětně stěžoval a ještě bych to zpětně honil, ale to je právě rozdíl toho my chlapi versus vy holky, jo. My chlapi jsme ochotní jít fakt jako hodně daleko v rámci sjednání spravedlnosti, ale v obráceně, co znám holky, tak jsou ochotní jít hodně daleko v rámci sjednání pomsty. Úplně no. A proto jsem se rozhodla, že... Protože mě to fakt jako úplně zrujnovalo. No to věřím ty, jo. To se docela divím, že... Máca tady píše, kdo má dceru, tak to bude úplně jinak, je to svinstvo. Já nemám děti a nechceš vědět, co se mi honí v hlavě, jak to beru. Je to otřesný. Toto je otřesný, toto je hrozný. Tady tu zkušenost, jak ta holka popisuje, jak Ivetka popisuje. Nemůžu to říct ani na Twitchi, nemůžu to říct ani na YouTube, protože buď to bych dostal ban, anebo by to video bylo smazaný, anebo by bylo smazaný i se mnou. Nemůžu to říct prostě. Proto jsem se jako rozhodla o tom mluvit taky takhle, ať to jako ty slečny řeší a hlavně, i když vás odpalkujou, tak se na to nevykašlete a řešte to dál, protože to mě ještě víc poslalo do protože... To určitě, ale hlavně vy teďka nejste jako jedna. Ale víc a proto, proto jsem se rozhodla taky připojit a i za toho svědka. Ať prostě ty slečny, který doteďka trpí, tak ať tu spravedlnost mají. Určitě. A nějak se to v nich, ne uzavře se to na furt, ale nějaká malá část jako uzavře, oni s tím budou muset jít do konce života, prostě nesmějou to ze sebe, ale alespoň z části se jim uleví, když prostě to nějak dopadne. Já si myslím, že ono to je těžké, protože dneska prostě mezi námi jsou lidi, že ty tady o sobě řekneš, že třeba můžeš být pokrytecká v tomhle, ale zase na druhou stranu tady se pořád najdou lidi, kdy ty vyjdeš s takovým příběhem ven a oni ti jako napíšou, že ježišmarja, můžeš si za to sama a tohle z toho, že jo. A mně taky přišlo jako už teďka do zpráv a to vím si, že jako tohle z toho jsou vlastně jedny z mojich prvních videí, jo, že do teďka jsem jako netočila nic, někde jsem se myhla třeba u Majka jako na streamu nebo tohle, taková klasika, že jsme spolu třeba streamovali chvilku, ale očekávám, že mi takové zprávy nějaké taky přijdou na moji osobu, je mi to naprosto jasné, ale už jsem s tím tak nějak jako smířena, už se na to připravuju, že to... Já ještě tady mám takový jeden jako takovou jednu technickou, která mě docela zajímala. Tady Majkova žena, Ogýho žena, působí jako velmi v pohodě a řekl bych i celkem jako chytrá ženská, velmi příjemná, velmi pěkná, velmi sympatická. Mě by hrozně moc zajímalo, jaký je Mike Ogý ve skutečnosti, ve vztahu, doma. Fakt mě to zajímalo, protože na internetu vystupuje tak a s takovým image a s takovým renomé, že se tady paní, nebo no mladé paní se divím, že na něho vůbec šáhla. Takže mě zajímalo, jaký je ten člověk v soukromí. Tak prostě je a bude, ale na druhou stranu si říkám, tyjo, mě to prostě stojí za to, abych jim pomohla, mi to jedno, tak ať mi tam někdo řekne, že mám, já nevím, křivý nos, hnusné vlasy. Já mám velký nos, velký čelo. No nemáš teda, jsi prosím tě úplně krásná. Ty taky. Děkuji. No, holky, to je tak cukrovkovitý, nedělejte to. Já vím, že já jsem chtěla něco říct, ježiši. Ale je to spíš, já jsem chtěla dopovědět to, že to pro ty holky musí být jako těžké v tom, že se bojí i toho hejtu, no, že no prostě potom jako něco takového přijde samozřejmě. Hejtu, výsměchu, zesměšňování a dalšího ponižování. Samozřejmě to bude nějakým způsobem kolovat trochu. Já už jsem na to zvykla, od Dana. Jo, no. Ona mě mluvil špatně a mě tolik lidí furt psalo, ať se zabiju a toto a
To no. jsem v tu dobu pak začala chodit znovu k psychiatrovi a prášky, protože to bylo hrozně. Úplně není jako ideální. A teďka už mi psali, že jsem spolupachatel skrz tu slečnu na Hitpointu, protože jsem prostě, když to chtěla řešit, takže jsem jí řekla, že to prostě řeknu tak, jak jsem to vnímala, to a že prostě nebudu říkat, že se to stalo takhle a takhle. Jak jsem byla prostě zmanipulovaná, tak mě bylo už, že jsem spolupachatel. Ona to mluvila taky, ona říkala jenom, že ti napsala a že jako si řekla v podstatě, jako, že ne. Hmm. A že tak v tu chvíli vlastně ona říkala, jako, že se na to vykašlala, že věděla, že nemá jako jiného prostě svědka než tebe. No, ale jsem... říkala, že na tebe jako není naštvaná vůbec nic, říkala, já jsem že si ráda. To omluvila tak a jo, taky mi pak říkala, že za to ráda, že by to stejně nezvládla v ten moment, ale já jsem na ní fakt byla jako nepříjemná. Hmm. Ona protože... říkala, ale já si myslím, jako, že to je takové, že ty jsi byla s někým manipulována, byli jste jako mladé dost. Takže jako zase to vnímám, takže hele, jako dobře, možná chyba, na druhou stranu si nevěděla asi, kam až to všechno zajde a přece jenom si dneska jako tady a snažíš prostě se víceméně jí pomoct a půjdeš jí pomoct, takže jako dozralo to prostě, všechno to muselo dozrát možná, víš? Jo. Držím s ní. Jo, tak to je jasný, to je jako dobře podle mě. Já každopádně děkuju za tenhle ten podcast, za tenhle ten pokec, hodně toho vyplynulo. Hodně toho mi hnulo žlučí, přesto všechno já pořád zůstávám u toho původního názoru. Jo? Nemyslím si, že holky lžou. Nemyslím si to, protože jít se lží se svou tváří a řízí takhle na veřejno by byl holej nesmysl. To je prostě hloupost, to je blbost. Jo? Ale pořád si nechám soud nebo svý rozhodnutí, svý vyjádření až na to, co řekne soudce. Jo? Protože já aktuálně jsem fakt jako znechucený. Já nepochopím, jak někdo dokáže se ženou jednat jako z věcí. Hůř než z věcí. Jak někdo dokáže se ženou jednat jako s odpadem. Se svým majetkem, který už ani nechceš. Fakt to nechápu. Fakt to nechápu. Nedokážu se do těch holek vcítit, protože jsem muž a prostě to vidím trošičku jinak a ve spoustě situací bych jednal jinak, ale já to prostě nechápu, tyjo. Já to fakt prostě nechápu, toto. Já jsem se ženama vždycky jednal jako gentleman, nikdy jsem na žádnou holku nebyl sprostej a nedovedu si představit, že bych svoji ženě řekl nějak vulgárně. My když se třeba jako zvládneme jako zargumentovat, u nás nejsou hádky, spíš jako občas argumentace, a já jsem třeba hodně naštvaný, tak přesto všechno bych jim řekl jinak než miláčku nebo lásko. Nedovolil bych si to. Už protože k ní chovám nějaký respekt. Tohle toto, co jsem tady viděl a slyšel, tak ze strany toho chlapce, já mu nemůžu říkat muž, nemůžu mu říkat ani nějak jinak, protože zase bych dostal ban, ale začalo by to na če, U a končilo by to K, jo, tak ze strany jednání, nebo co se týká jednání tohohle chlapce, je to prostě egoistický, zlý, vlastnický, manipulativní jednání, odporný. Je to totálně proti srsti a fakt mě to hnulo žlučí, hnulo mě to adrenalinem, ale v této situaci je člověk prostě bezmocnej. Takže jediné, co zbývá, je rozhodnutí soudce. A doufám, že spravedlivý rozhodnutí soudce. Ať je pravda jakákoliv, ať je to rozhodnutí jakýkoliv. Já se s váma na YouTube loučím, mějte se hezky, díky, že jste to zkoukli celý. Holkám všem přeju sílu. Přeju sílu se z toho zbrchat a přeju jim sílu, aby se nebáli se ozvat. Aby se nebáli jít se svým příběhem ven. Mějte se. Čau.